Ne. Jenom první krok, pak už je to dobrý. Jdeš se pevně a buď? No, jenom první krok, možná uklouzne a spíš ne. Když tak mu... Ne, v žádném případě. Pojď, nekoukej dolů, pojď. Dí, nebo tě mohu moc? Víš, víš. No, dávej šikmo, dávej nohy šikmo, jo? Dávej nohy šikmo. Hele, nohy si dávej šikmo, tak aby ti to lano vycházelo tak. To je ono. Perfektní. No tak to je super. Tak proto si potkala nás, strážný andělé. My jsme tě zachránili. Jinak by si musela tady jít pěšky, že dolů. Přesně tak. Nejhorší jsou ty představy, no. Nejhorší je smrt z vyděšení. Tak. Já ti to trošku napnu, aby se ti to, neklouzlo zpátky. To nebo já ti pomůžu, já ti pomůžu, já jsem tady. Dobrý. Já on nikdy se necvakej jako na příště, jako vždycky jenom k jedné straně, jo? Příště, až půjdeš takovýhle most, tak se cvakni jenom na jednu stranu, jo? No a teď je to jednoduchý, to už je stejný jako se lezla doteď. Lano, skála. Tam nahoře jsou ještě takový, tak se to chyť pořádně. No. Pohodě. Ne, já sama. Přesně tak, to jsem přesně věděl, že to bude v ten problém. Já se odhodlám. Fakt, ale snadný, já se odvážím teda. Že to nebylo tak strašný. Jsi dobrá. Pěkně. Motivaci potřebuješ. Tak no, přesně tak. Kvělana, je to mnohem jednodušší. Když jdeš sama, tak se to kýklá pod nohama zbytečně. Myslí na to, že máš doma špinavý prádlo. To je taková věc, kterou si můžeš upnout. Co? Tak jo, šup. Ne, my jsme tady tak prostě náhodou jdem kolem. Rádi chodíme po mostě sem a tam. Tak, přesně. A... Cože?
To ne, no, to ne. Si berem duše. Tak opatrně. Tak, tam se odsvakni. Tak, na pravou stranu. Na jednu stranu to jenom dávaj. Čelem ke mně. Tak, půjď ramadla a to prádlo. Dobrý, pěkný, úžasný, nekymácí se tomu. No, tak upadnu já. Hele, ale vidíš, jak má zmáknutý to, ty nohy? Víš, jak má zmáknutý ty nohy? Přesně, ano. Ještě piškotky na nohu, hele, a můžeš tady... Normální baletka. A tam bude nějaká průprava, ne? Baletní trošku, co? Tak, tady se to trošičku, jako, jde blbě, páš tady do kupce hodně. Tak se nemůžu přitahovat rukama. Tak, mi to trošku prouže. Tak. Ale já už jsem tady. Ty taky, takže... Dobře, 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 chceš něco pomoct, ne? No, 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 tak. Easy peasy. A teď zpátky sama, jo? No jistě, tady to do kopce.